Kdo nemá sám v sobě žádnou sílu k dobrému a blaženému životu, pro toho je ovšem každý věk těžký. Kdo však hledá veškeré dobro sám v sobě, tomu se nemůže zdát zlem nic, co k němu přichází jako přirozená nutnost. Mezi takovými věcmi je na prvním místě stáří. Všichni si přejí, aby je dosáhli. A když je dosáhnou, žalují na ně. Tak velká je nedůslednost a zvrácenost hlouposti. Oni tvrdí, že se přikrádá rychleji, než si myslí. Za prvé, kdo je nutil, aby si myslili něco, co neodpovídá pravdě. Což pak se stáří přikrádá rychleji po mužném věku, než mužný věk po dětství? Za druhé. Což pak by pro ně bylo stáří méně těžké, kdyby se dožili 800 let, než když se dožijí 80. Vždyť když už jednou uplynul prožitý věk, ať byl jakkoliv dlouhý, žádná útěcha nemůže uklidnit starého člověka, jestliže je hloupí. Není pravděpodobné, že by příroda ostatní části lidského života rozdělila dobře. A poslední jednání odbyla jako špatný dramatik. Bylo přece nevyhnutelné, aby přišlo něco na závěr, co by jaksi uvadlo a schýlilo se k pádu, tak jak tomu je u ovoce stromů a plodin země. Nářky jsou zaviněny povahou, ne věkem. Starci rozumní, vlídní a přívětiví. Tráví své stáří snesitelně, avšak nevrlost a nepřívětivost působí potíže každému věku. I stáří po životě prožitém klidně, čistě a důstojně může být pokojné a příjemné. Takové, jaké prožíval Platón, který zemřel v 81 letech, zatímco psal. Nebo Isokrates, který, jak sám říká, napsal spis nazvaný na ve 94 letech a žil pak ještě pět let. Když si vše v duchu schrnu, nalézám čtyři obvinění, kvůli nímž by se mohlo stát stáří ubohé. Za prvé, že odvádí od činnosti, za druhé, že oslabuje tělo, za třetí, že připravuje skoro o všechny rozkoše. Za čtvrté, že nemá daleko k smrti. Podívejme se nyní, chcete-li, jak závažné a jak spravedlivé je každé z nich. Stáří odvádí od veřejné činnosti. Od jaké? Snad od té kniže je potřebí mládí a jeho síly což není žádná veřejná činnost příslušející stáří, která by mohla být vykonávána duchem, i kdyby tělo bylo slabé. Kdo tvrdí, že se staří nemohou zabývat veřejnými záležitostmi, říká něco neopodstatněného. A počíná si podobně, jako kdyby někdo prohlašoval, že kormidelník při plavbě nic nedělá, protože někteří šplhají na stožáry, jiní probíhají chodbičkami mezi lavicemi veslařů, další vylévají vodu z podpalubí, kdežto on drží kormidlo a klidně si sedí na zádi. On sice nedělá to, co dělají mladí námořníci, avšak dělá něco mnohem důležitějšího a lepšího. Při velkých výkonech nezáleží na tělesné síle, obratnosti nebo rychlosti, ale na rozvaze, vážnosti a správných názorech. A to jsou přednosti, o které stáří nejen není ochuzováno, ale kterému dokonce přibývají. Ale slábne paměť. Souhlasím, jestliže ji necvičíš, nebo jestliže si od přírody trochu těžkopádnější. Nikdy jsem neslyšel, že by nějaký stařec zapomněl, kde si zakopal poklad. Staří lidé si pamatují vše, co jim leží na srdci. Kdy se mají dostavit k soudu, kdo jim co dluží, komu jsou sami dlužní. A co právníci, co pontifikové, co augúři, co filozofové, kolik si toho tihle všichni ve stáří pamatují duševní síly zůstávají zachovány i v pokročilém věku jen když zůstane zachován zájem a horlivost a to nejen u mužů slavných a zastávajících veřejné úzady ale i v životě soukromém a prožitém v klidu Sofokles psal až do vysokého stáří tragédie jeho horlivost této činnosti budila zdání, jako by se nestaral o rodinný majetek, a proto ho jeho synové dali předvolat před soud, aby ho soudcové pro pomatenost zbavili práva zpravovat své jmění, tak jako jsou i podle našeho zvyku otcové zbavování své právnosti, když špatně hospodaří. Tuprý staříčký básník přečetl soudcům horu, kterou právě dopsal a kterou si vzal sebou k soudu. Byl to. Oidipus na kolónu a zeptal se jich, zda se jim ona hra zdá dílem pomateného. Po jejím přečtení byl hlasy soudu osvobozen. Donutilo snad stáří tohoto básníka nebo Homéra i Sokrata, donutilo knížata filozofů Pythagoru, Demokrita, Platona nebo stoika Diogena, aby se ve svých studiích odmlčeli? Netrvala snad u všech těchto lidí jejich vědecká a umělecká činnost tak dlouho, jako jejich život? Snad abych však už přestal mluvit o této božské činnosti. Mohl bych jmenovat římské sedláky ze Savinského kraje, své sousedy a přátele. Ti jsou vždy osobně přitom, když se na polích koná nějaká důležitější práce, ať už se seje nebo sklízí nebo ukládá úroda. Při těchto pracích to ovšem není tak udivující, vždyť nikdo není tak starý, aby nevěřil, že může žít ještě rok. Oni však vyvíjejí velké úsilí i v takových činnostech, o kterých vědí, že z nich nebudou nic mít. On sází stromy potomkům, jež prospějí. Stáří oslabuje tělo netoužím po síle mladíka, tak jako jsem v mládí netoužil mít sílu bíka nebo slona. Sluší se užívat toho, co je. A ať děláš cokoliv, máš to dělat podle svých sil. Vypravuje se, že Milón přešel olympijský stadion s bíkem na zádech. Co bys tedy chtěl mít raději? Takovou tělesnou sílu nebo duševní sílu takového Pythagory? Zkrátka a dobře používej tento dar přírody, dokud tu je, a nescháněj se po něm, když je pryč. Hleda, že se podle tebe jinoši mají schánět po chlapectví a lidé o něco starší po věku jinošském. Život má pevně stanovený průběh. V přírodě je jen jedna jediná cesta a ta je přímá. A každé období života má své zvláštní rysy. Takže je něco přirozeného i v slabosti chlapců, i v průdkosti mladíků, i ve vážnosti věku už usedlého, i ve vyzrálosti stáří. Všechno musí být užito ve svůj čas. Síla se od stáří ani nepožaduje. Proto je podle zákonů a zvyklostí náš věk osvobozen od úkolů, jejich zvládnutí předpokládá tělesnou sílu. A tak nejsme nuceni nejen k tomu, co bychom nezmohli, ale ani k tomu ne, na co bychom ještě stačili. Ano, je mnoho starých lidí, už tak zesláblých, že nejsou schopni vykonat žádnou povinnost spojenou s jejich povoláním, nebo dokonce žádný ze základních úkonů životních. Ale to není nedostatek, který by byl vlastní stáří. Je obecného rázu a souvisí se zdravotním stavem. Proč by mělo být u starců nápadné? Jsou-li na tom někdy se zdravím špatně? když se tomu nemohou vyhnout ani mladí lidé. Stáří je nutno klást odpor a jeho nedostatky vynahrazovat pílí. Je třeba bojovat proti stáří jako proti nemoci. Hledět si zdraví, cvičit a nesmírou, jíst a pít jen tolik, aby se síly obnovily, ne aby se ničily. Je však nutné posilovat nejen tělo, ale ještě mnohem víc rozum a ducha neboť i jim hrozí, že uhasnou stářím, nenaleješli do nich olej jako do lampy. Úmorné cvičení tělo zmalátňuje, ducha však stále činnost osvěžuje. Tak ponenáhlu a nepozorovaně život přechází ve stáří a nezlomí se naráz, ale pozvolna uhasí nás. Další nedostatek vytýkaný stáří je, že prý postrádá smyslné rozkoše. Jak znamenitý dar nám to tento věk poskytuje, jestliže s nás snímá to, co je na mládí spíš nejhorší chybou. Milí přátelé, vyslechněte si, co před dávnými lety říkal tarenský architás, jeden z největších a nejslavnějších mužů. Já jsem se to dověděl, když jsem byl jako mladík v Tarentu. Podle jeho slov neseslala příroda na člověka zhoubnější pohromu než smyslnost. Dychtivé vášně, které ženou člověka, aby je ukojil, jsou slepé a neskrotné. To je pramen vlasti zrady, státních převratů, tajného jednání s nepřítelem. Není konečně žádný zločin, žádná ničemnost, k jejíž spáchání by nepodněcovala smyslná vášeň. Znásilnění, cizoložství a všechny ostatní hanebnosti toho druhu nejsou vyvolávány žádnými jinými svody než svody smyslnosti. Přirozenost nebo nějaký bůh nedali člověku nic skvělejšího než rozum a nic není tomuto božskému údělu a daru nepřátelštější než smyslnost. Vždyť tam, kde vládne milostná vášeň, není místo pro uměřenost a vůbec v říši rozkoše se nemůže udržet ctnost. Pro lepší pochopení této myšlenky doporučoval Architás představit si v duchu člověka vzrušeného tělesnou rozkoší na nejvyšší možnou míru. Soudil, že nikdo nemůže mít žádnou pochybnost o tom, že dokud je ten člověk v zajetí takových radovánek, není schopen o ničem přemýšlet, ani dojít k rozumným a rozvážným závěrům. Proto nic není tak hodné politování jako smyslnost, která je schopná úplně uhasit každé světlo ducha, jestliže je příliš silná a trvá příliš dlouho. Proč to vypravuji? Abyste pochopili, že kdyby nás rozum a moudrost sami nestačili vysvobodit ze zajetí smyslnosti, Museli bychom být zavázáni velkým díkem stáří, které způsobuje, že netoužíme po tom, co není slušné. Smyslnost překáží rozvaze, je nepřítelkyní rozumu, zavazuje tak říkajíc oči myšlenkám a vůbec se nestýká s ctností. To není žádná hamba pro stáří, ale naopak je to jeho největší chvála, že po žádném smyslném požitku příliš netouží. Dobře to řekl Sofokles, když se ho, to už byl v pokročilém věku, kdo si zeptal, zda se ještě oddává milování. Chráň Bůh! Jsem rád, že se mi podařilo uprchnout z otročení tomuto tak divokému a zuřivému pánovi. Lidem bažícím po takových věcech, Připadá snad život bez nich protivný a obtížný. Avšak pro toho, kdo se jich nabažil a kdo si jich dosyta užil, je příjemnější žít bez nich, než těšit se jimi. Kdo po nich netouží, ten je nepostrádá. Říkám tedy, že netoužit po nich je příjemnější. jak cené je, aby duch byl sám se sebou a žil sám se sebou, jak se říká, když si člověk odsloužil léta ve službách smyslnosti, ctižárostivosti, soupeření a nepřátelství, vůbec všech vášní. Jestliže duch najde potravu ve vědecké činnosti, nic není příjemnějšího, než stáří prožívané v klidu, bez nalehavých povinností. U lidí moudrých, Jímž se dostalo dobrého vzdělání, rostou zájmy vědecké a literární spolu s věkem. A tak všechna čest onomu Solónovu výroku, že stárne tak, že se každý den učí mnoho nového. Určitě nemůže být větší rozkoš než tato rozkoš duševní. Teď přicházím k rozkoším rolníků, které mi přinášejí radosti k neuvěření. Jim nestojí v cestě žádné stáří a zdá se mi, že mají k životu mudrce nejblíž. Rolníci mají sice otevřený účet se zemí, která nikdy neodmítá poslušnost a co přijala, nevrací nikdy bez úroků, ale někdy s menším, většinou však s větším ziskem. Mne však netěší jen výnos, ale i sama plodivá síla a přirozená povaha samotné země. Ta přijme do svého měkce skypřeného klína zaseté semeno. Nejprve je zahalí temnotou a podle toho se práci, která to způsobuje, říká vláčení. Potom je svým vlhkým teplem zahřeje, stiskne je ve svém obětí, až je rozpoltí a vyvábí z něho zelený klíček. Ten pozvolna vzrůstá, opřen o vlák na kořínků, vztyčí se jako stéblo z kolenky a uzavírá se do svých pochev. To už zvolna dospívá. Když se z nich prodere, vyžene plot uspořádaný v podobě klasu a ten se chrání proti menším ptákům a jejich klování ohradou z osyn. Hospodaření však není hezké jen díky lánům obilí, loukám, vinicím a lesíkům, ale i zeleninovým zahradám a ovocným sadům, pastvinám se stáry dobytka, rojům včel a pestrobarevným květům všeho druhu. Radost přináší nejen setí a sázení, ale i štěpování, nejdůmyslnější vynález, který byl v zemědělství učiněn. Mohl bych zde líčit ještě velmi mnoho radostí rolnického života, avšak cítím, že už toho, co jsem řekl, bylo víc než dost. Vy mi to však odpustíte, neboť jsem se dal strhnout svou láskou k venkovu a navíc stáří je už svou povahou trochu upovídané, abyste si nemyslili, že je chci očistit od všech chyb, které jsou mu přisuzovány. Chválím takové stáří, které stojí na základech položených v mládí. Ani šediny, ani vrázky nedokážou na sebe náhle strhnout vážnost. Avšak život prožitý v dřívějších letech čestně sklidí nakonec vážnost jako poslední plody. Jsou však i starci mrzutí, úzkostliví, popudliví a svéhlaví, když budeme hledat tedy i lakomí. Nechápu, jaký cíl sleduje stařecká lakota. Což pak může být něco nesmyslnějšího, než schánět tím víc peněz na cestu, čím kratší kus cesty zbývá. Zůstává nám poslední kapitola, která podle všeho nejvíc lidi našeho věku trápí a znepokojuje. Přibližování smrti. Která rozhodně nemůže být příliš vzdálena od stáří. Jestliže smrt zabíjí naši duši, je třeba nebrat na ní vůbec ohled. Jestliže odvádí duši někam, kde bude trvat věčně, pak je třeba dokonce si ji přát. Nic třetího nelze přece najít. Čeho bych se tedy měl bát? jestliže nemám být po smrti ubohý, nebo jestliže mám být dokonce blažený. Ovšem, kdo je tak hloupý, třeba mezi mladými lidmi, aby považoval za jisté, že bude žít do večera. Vždyť v onom věku se umírá dokonce častěji než v našem. Mladí lidé se snáze roznemohou, jejich nemoci mají těžší průběh a hůř se léčí. A tak jen málo se jich dočká stáří. Kdyby tomu tak nebylo, byl by náš život lepší a rozumnější, vždyť uvažování, rozum a rozvaha jsou vlastnosti starců. Avšak vrátím se k smrti, která nám vysí nad hlavou. Jak je možné obvinovat kvůli ní stáří? Vidíte přece, že je společným údělem stáří i mládí. Smrt ohrožuje stejnou měrou každý věk. Avšak mladý člověk doufá, že bude žít dlouho, v což stařec doufat nemůže. Doufá nemoudře. Vždyť co je pošetilejší, než věc nejistou, považovat za jistou, nepravdivou, za pravdivou. Stařec je v lepší situaci než mladík, protože už dosáhl to, v co onen doufá. Onen chce dlouho žít. Tento už žil dlouho. Co to je u člověka dlouho? Vezměme tu nejdelší dobu, čekejme, že se dožijeme dlouhého věku. Mně se však nezdá dlouhé nic, co má nějaký konec. Jakmile konec přijde, tu se rozplyne všechno, co uplynulo. Zůstává jen to, čeho si dosáhl svou ctností. A správným jednáním. K plodům stáří patří hojné vzpomínky na všechno dobré, co bylo vykonáno dřív. Mezi to dobré je třeba počítat všechno, co se děje podle přírody. Co však je víc podle přírody, než to, že staří lidé umírají? Totež ovšem postihuje i mladé lidi tak je to proti přírodě a ta se staví na odpor. A tak zemřelý mladý člověk připadá mi to, jako když je plamen uhašen proudem vody, kdežto smrt starce, to je jako když oheň dohoří a hasne sám od sebe, bez násilí. A tak jako jablka, dokud jsou ještě nezralá, dají se jen s obtíží ze stromu utrhnout, kdežto ta jež dozrála v žáru slunce sama spadnou, právě tak mladé lidi připravuje o život násilí, staré zralost. A tato zralost je mi tak příjemná, že čím více blížím k smrti, tím více mi zdá, jako bych viděl na obzoru zemi a měl po dlouhé plavbě konečně připlout do přístavu. Neexistuje však žádná určitá hranice stáří. Žije se ti v něm dobře, dokud můžeš plně zastávat úkoly, které ti náleží a pohrdat při tom smrtí. Z toho vyplývá, že stáří je dokonce odvážnější a statečnější než mládí. To je smysl odpovědi, kterou dal Solon Tyranovi Pejsistrátovi. Když se ho Pejsistrátos ptal, Nač se to vlastně spolehá, že mu tak nebojácně odporuje, řekl mu, nastáří. Nejlepší je však takový konec života, když příroda sama rozloží své dílo, které kdysi se stavila, a když to udělá, dokud je rozum v pořádku a dokud jsou smysly spolehlivé. Obecně lze říci, je to aspoň můj názor, že kdo se nasytí všech svých zájmů, nasytí se života. Jsou určité zájmy chlapeckého věku. Touží snad po nich noši. Jsou zájmy přitahující začínající věk nožský. Schání se snad po nich zralý věk, kterému také říkáme střední. I tento věk má své zájmy, ani ty však nejsou vyhledávány ve stáří. Jsou i poslední zájmy, zájmy stařecké. Tak jako mizejí zájmy dřívějších životních období, mizejí i tyto zájmy stařecké. A když k tomu dojde, dostaví se nasycení životem a to sebou přinese čas zralý pro smrt. Slychal jsem, že Pythagoras a jeho stoupenci, kteří kdysi dostali jméno italští filozofové, nikdy nepochybovali, že máme duše, které vznikly oddělením z božské duše vesmírné. Kromě toho jsem se dověděl, co říkal Sokrates v poslední den svého života o nesmrtelnosti duše. Ten Sokrates, který byl výrokem Apolónovi věštírny prohlášen za nejmoudřejšího ze všech lidí. Abych to vzal zkrátka, Takové je mé přesvědčení, takový je můj názor, že vzhledem k tak velké čilosti lidského ducha, k tak velké schopnosti pamatovat si minulé a předvídat budoucí, k tolika uměním, k tak bohatým vědomostem, k tolika vynálezům, nemůže být ona přirozená síla, která to všechno v sobě obsahuje, smrtelná protože duch je stále v pohybu a nemá pro svůj pohyb žádný počátek, neboť se pohybuje sám od sebe, nebude mít tento pohyb žádný konec, protože sám sebe neopustí. Dále si myslím, že je duše nedělitelná, protože její podstata je jednoduchá a nemá v sobě nic přímíšeného, co by bylo jiného druhu a jí nepodobné. A je-li tomu tak? nemůže zajinout. Já jsem nikdy nemohl přijmout přesvědčení, že duše žijí jen tak dlouho, dokud jsou v smrtelných tělech a že umírají, jakmile z nich výjdou. A stejně tak, že duše po opuštění nerozumného těla je také nerozumná, ale naopak, že je moudrá tenkrát, když se osvobodí od všech tělesných příměsků a začne být čistá a rizí. Kdyby mi nějaký bůh milostivě dopřál, abych se z tohoto věku mohl znova vrátit do dětských let a broukat si v kolébce, rozhodně bych se tomu bránil. A nechtěl bych být od síle znovu volán ke startu, když už jsem proběhl celou závodní dráhu. Vždyť jaké výhody nabízí život, nejsou to spíš trampoty. Ale dejme tomu, že to jsou skutečné výhody, pak mají v sobě i nasycení, mají v sobě únosnou míru. Nechci si naříkat na život, jak to často činili mnozí učení lidé. Ani mě nemrzí, že jsem žil, protože jsem žil tak, že věřím, že jsem nepřišel na svět zbytečně a odcházím ze života jako z místa, kde jsem byl na návštěvě, ne jako z domova. Příroda nám totiž dala přístřeší k dočasnému pobytu, ne k stálemu bydlení. To všechno mi činí stáří lehkým a stáří pro mne nejen není obtížné, ale je dokonce příjemné. Jestliže se mílím, věřím-li v nesmrtelnost lidské duše, rád se mílím a nerad bych, aby mě někdo zbavil tohoto omylu, který mi působí potěšení. Jestliže po smrti nebudu nic vnímat, jak se domnívají někteří, Méně významní filozofové, nebojím se, že se mi za tento omyl mrtví filozofové vysmějí. I když nemáme být nesmrtelní, přece je pro člověka žádoucí, aby svíce jeho života zásla, když je čas. Příroda má totiž svou míru pro jednotlivce, jako ji má i pro všechny ostatní. Stáří je v životě totéž jako v dramatu poslední jednání. Při němž nesmíme připustit, aby nás zmohla únava, zvlášť, když už cítíme nasycení. To jsou věci, které jsem vám chtěl říci o stáří. Kež i vy k němu dospějete, abyste mohli z vlastní zkušenosti potvrdit pravdivost toho, co jste slyšeli はい。